Škol bude hájit své území ve 22:45. Hlubiny, střepiny naživo a Megalodon dnes večer. Lidská nenasytnost nezná hranic. Archer Braddock měl finální stádium rakoviny kostí. Zabít člověka, který umírá. Kdo toužil po bohatství tak, že byl rychlejší než smrt? Jaký lék tady testujete? Je to lék na rakovinu kostí. Mohl by zachránit miliony lidí a vydělat miliony dolarů. Mentalista. Premiérový díl ve středu večer na Nově. Já nikdy nikoho neudělal a vy to víte. Na poutají ponecháte po celou dobu letu. Co děláš? Natáčím. Co děláš? Mhm. Večer na Nově. Životem zklamaná. To je Kája. Mhm. Je zemi. Je na zemi, no. Bebelece. Ale. Vidíš? Tady hodí. Mhm. Tady Bel. Bel. Potom Bel. No, to já. Bel. Je to tvoje dvojče. Bel. Chystají dvojitý zánsah. Ve čtvrtek večer na Nově. Nemůžete spát, protože vás trápí rýba a ucpanelost? Vyzkoušejte nový Otrivin Mentol. Přináší okamžitý pocit úlevy díky osvěžující síle mentolu a eukalyptu. 2 aplikace denně zajistí dlouhodobý účinek až na 24 hodin. Otrivin Mentol. Okamžitý pocit úlevy po celý den i noc. Nakulte si štěstí i vy. Superjackpotu Sportky je více než 36 milionů korun. Představujeme Sinex Vix. Spojení účinné léčivé látky s aloe a eukalyptem. Sinex Vix začíná působit už během několika minut